Ahoj, já jsem Maki a vítejte se do dalšího Robloxu s Wendou. Čus. A dneska tady máme Dog Obby. Už teďka na začátek to vypadá trošku strašidelně, protože ne, že ne, ty zuby jsou trošku odkrvé, nebo aspoň mi to tak přijde. Jo, já tady na něj koukám, tyho tesáky, jo, všechny jsou taky hnusný červený, no. Jo, já tady mám ještě tu scénku a... Jo, ten smích je taky dost divnej. A máme tady oblíbený tyhle ty checkpointy. A jo. Jo, zuby má odkrvat. Tak jsem zvědavá. To fakt nechutný. Koho zakousl. Třeba tam uvidíme nějakýho. Ben. Zajímavý pokoj, ale jdem dál. Tohle je Y? To spíš si říkám, jestli to není kost nějaká? No asi jo, ale rozpůlená. Jinak tady všude, jakoby na zemi, je krev očividně. Tohle asi má představovat krev. A upřímně není tady moc světla, nebo jak je venku světlo, tak já tady mám celkem tmu, nebo v tom, chápeme se, v tom počítači. Mám jít asi očividně sem, Vendo. Maki má v počítači tmu. Mám v počítači. Tak, to jsme v řeči. Vážně kvíz? Vendo, běž to hledat, kdo to, máš to tam otevřený, já vím, že tohle, tenhle to vykuřil, to vím, jo, ale... Řekla bych, že je 2020. No, ne, určitě ne. Fakt ne, jo. No, myslím, že to je málo. To už je tak dlouho. No, tenhle ten týpek, co dělá ty obíčka, fakt dělá hodně dlouho. Aha, já myslím, že to, tam bylo napsáno, že tohle obík, kdy vyšlo. Takhle. Jak dlouho dělal na tomhletom obíčku? 4 dny? Na 100 pro kámo. Asi očividně, když to má v malíku. No. A nevím, kolik využil, já nevím, třeba 3. A dobrý. No dobře, Vendo, já ti budu věřit už do konce svého života. Oh. Ne, určitě to se nestane. To si musím někam vystřihnout a někam si to dát prostě, protože to už mi Maki nikdy životě neřekne. No to neřekne, já mám zaplý zvuky, ale dám se navíc. Zajímavá smrt je přitom, špatná strana. Fakt? Jo, zajímavá smrt. Ale já ji nechci vyzkoušet, jaká je? Prečic. Jo, už to vidím. Viděl jsi to i z mýho pohledu? Tebe jsem neviděl. No právě. No co, ty pechovky jsou fakt jako tlustý. Jsou tlustý. Jsou tlustý, jinak tady něco rozlitýho asi z těch plechovek, nevím co to je za plechovky, asi nějaký psí bych řekla. Možná. Já bych řekl, že to bude nějaký jakože psí konzervy, něco takový, jo? Ne. Že by nás začal nahánět? Má. Tady je. Kurňa. Ale jo, tady jsou šipky. Find a button? Jak jakože tady nic ne? Ne! Tak to je nefér, ty vogo, ne? Když nás to tam rovnou, jak to říct, na to prostě uvězní. Ukázalo a ještě musíme najít button nějaký. Dobře, řekla bych, že to bude tam, kde byl on. Jo, že bude jo, tam jo, button. Jo. Je to tam, máš pravdu. A, ano. Dobrý, zmáčkla jsem to, sice mě zabil, ale doufám, že to je zmáčklý. Očividně tě stejně musí zabít, protože se ti udělá scéna. A teďka teda už budem utíkat do té šachty a budu teda doufat, že je otevřená. A já už prosím... jsem to udělal. Ne. Dobrý. Aha, tak není u tebe otevřená. Takže když umřeš, tak seš v řiti a musíš to dělat znova. Jasně tak. A tak to je nefér, ne. Proč? To je, no protože on je jak ho máš obchcat, aby tam za tebou nešel? Normálně to tam obejdeš, on tě nedožene hned, já jsem to udělal. Ty mě právě hned obešel. Nějak to zkus, nějak to jít musí. Jo, tady to možná jde, jasný. Tam byl ještě jiný, že ona se ti udělá cutscena. Tak teďka se mi cutscena neudělala, mě se udělala předtím, jak mě hned chytil. Mě se teda neudělala vůbec. No mě právě předtím jo, ale už byl blízko, ale tak jsem očekávala, že to jako na to kliknu, že se to otevře a čus už budu moci jít, a ne, že se to zmáčkuje samo. Dobře. Jo, teďka máme celkem, ne že ne, a takovou dost úzkou, divnou šachtu. Jo, ulička taková, no ale kam tudy, já bych řekl někudy tudy, protože koukám, že je červený světlo, takže možná jo, ne, to jsem taky... tudy ne. Viděla. Tak možná kousek odsud? Taky ne, tak jdem zpátky. Dobře, tak já si dávám první pohled osoby, protože tam ne. Tak to je tady, hele. Ne, to je, co jsme přišli. Tady. Šipka. A, modrý světlo, musíš jít za modrým světlem, Vendo, ne červený.
Sakra, ne, fakt je tady červený. Mičudy. Jasně, vědí se mičudám. Trošku mě rozplácla, ne že ne, trošku mě rozplácla. Počkej, tebe rozplácla úplně, jo? Jo, protože jsem myslela, jako, že tam zastavím a budu jako mít tam ještě dost prostor, ale očividně jsem dostavila na to místo, kde ona se vždycky dotkla tý země. Že jsem to jako nevypočítala. My tady čekáme s nějakou princeznou. Vždyť já už jsem tě prošla. Aha, sorry, já jsem si myslel, že tam ještě nejsteš, aha. No, dobře. Jinak tady máme nějakou laboratoř nebo něco takovýho. To je Benova laboratoř? No, možná? Zatím jako očekávám furt nějakou postavu. Nějakou postavu, kterou jako ten Ben zabil. Já jako taky jsem trošku jako očekával, že něco uvidíme, třeba nějaký kusy těla, ale zatím nic. Já to by bylo taky hustý, jako roztrhal. Jako jo, ale... Já vím, zase jsem morbidní, tady máme kartáče, okej, okay, tak to budu muset. Taková ta klasika u makiny. Jo, ty kartáče jsou celkem tlustý. Je škoda přeskočený. Minigames číslo 1. Cože? Tady na dveřmi je napsáno minigame, nebo ne minigames, ale minigame 1. Jo, no, jak je. Možná Maki budeš muset ještě chvilku čekat, no, protože já... No, v pohodě, já si tady počkám. Přeskákej si hřebeny a... A vidíš, zvládnu to. Už je mám. Ok, takže první minihra, jo. Ježíš, red light, green light, no jo. Tak to známe všichni, tak jdem, pojď Maki. To bych musela jít, já jsem to neodklikla. Aha. Okej, zase se. Začíná to blikat. Jasný. Teďka bych tady očekával třeba nějakou hudbu k tomu, když je to jakoby ta minihra. No jasně, no. Bohužel nic tady není, no. A ne, že prostě tady nic není, jenom dobře, začíná to blikat. Já byl úplně na konci a on se přesně otočil, to je zbytek. Já to viděla. Jej. To si děláš srandu ze mě, ne, ježiši. Dobrý ty, já to měla jen tak teda. A myslím si, že bych umřela úplně stejně jako Venda, naštěstí díky bohu. Mám rychlejší nohy. Dobrý, já už běžím. Teď bych to mohl možná stihnout. Ne, nestíhám. Ale aspoň si neumřel. No to jo. Mně přijde, už se jakoby blízko tý... dobrý, tak ne. Tak on to měl nějaký... Ne, mně přišlo, jak jsem byla blízko jakoby toho cíle, tak najednou zdičení se tam dala jako ta červená. Že tam bylo jako méně času než předtím. Ale jo, to je to možný. Je to možný, no. Tady ta pila mi teda pěkně jako zkosila, no. Pěkně tě zkosila, jo. Za mě naštěstí ne, tady pak máš pasti na medvědy. Už zase? Ty jsou úplně totálně všude, jo. A máme tady výtah, takže já počkám, protože nevím, jestli každý má svůj výtah, anebo máme ten... To zkus? Jo, každý má svůj, okej. Okay. Jo. Ale teďko, i tak je dobrý, že jsem počkala. Teď jedeme stylem, že ty mi stojíš na hlavě. Jo, to já tě nevidím. Fakt mi stojí na hlavě. Jo, vidím. Ale nemůžu chodit, ale vidíte ho tam trošku, ale ne, máme tam trošku nad sebou místo. Radši rychle zdrhám, než aby se to zase despawnulo, že jo, to hodně často se stává. A máme tady pavouka, myslíš, že nás bude nahánět? Au. Asi ne, ale ne, škoda, já se to ani nepřeskočil. Ale hejbe se, jakože, tak to bylo takový hnusný. Jinak moc dobrý pavouk. Ne, není to dobrý. Nic takový. No, okej. Okay. Ježiš, tak ten, jak tam čumí, tak to je fakt jako dost děsivý teda, ne, že ne? Tyhle ty hračky mi dost připomínají, někde ji tam mám někde taky růžovou takovou. A dokonce i tenhle ten úzel přesnej máme někde taky. Jo, my pro holky. K němu, aha, my jsme v něm. Ježíš, už zás, takováhle ta klasika. Opět v žaludku, a tady jsou dost divný, nevím co to je. Má být nějaký kosti jako, ale divný tvary. Tady máme, ježíš, co to je? Jo, tohle DNA, jasný. Teda, okay. Ale ok. Ty kosti to byly jak kdybych, jak se to jmenuje? Žebra mi přišlo. Ne, žebra jsou rovný. No, ne. Ale jakože z páteře, jakože by byly, no to je jedno. Prostě takový divný tvar. Je zajímavý, jinak je divný, že tady uprostřed jeho čehosi je najednou další pusa. Jo, to je ta pusa z té chobotnice, pamatuješ? No. To je ona. Už jsme ji jednou měli, pravda?
Opět tady máme kosti, které teďka nejsou teda na půlku, ale jsou teda celý. A ano, my jsme u srdce, Vendo. My normálně jdeme skákat k srdci. My mu budeme skákat na srdci a tím ho zabijem. Já nevím, asi mu chceme přivolat šlak, teda infarkt. Jo, dokonce tady má malý mozečky, fuj, dělá to hnusný zvuky, ale už jsme je někde měli. Tyhle zvuky a je to fakt hnusný. A samozřejmě... Divný, u srdce se nachází... Mozek. Je to taky, ale... Konec... A i tohle. Ano, jo. Konec část tady... toho celého, ježišmarja, mně se točí hlava, nevím, kde mám mít kameru, ale okej, jsme venku, díky bohu. Já jsem tu kameru ani neposouval, protože už bych se s toho taky poblil. Škoda. Dobře, že umřela jsem, teda jsme opět někdy, kde to vypadá jako v pak hodně starý nějaký koupelny. No vlastně ne, ani nevím, odkud jsme teda vylezli. Hele, taky teďko si říkám, no, odkud jsme vlastně vylezli. To nedává smysl, do prčic, aspoň ten checkpoint jsem už vzala, prosím. Ne, nevzala, víš, mám furt 21. Yeah. A očividně tam budeme mít další hru, že jo? Jo, musíme tady... Dořít! Co? Dobře. Musíme zmáčknout kompletně všechny tlačítka v další lokaci. Aha, všechny tlačítka, počkej, tak se na po nich koukneme, tamhle bylo jedno za sloupem. Yeah! Počkej, tím, že budeš mačkat tlačítka, tak tím, že zabiješ Bena, on je to nějaký robotický pes, kurňa. Jo, aha, jsem viděla tady tlačítko. Jo, a jo. Další nevím. A tady voda. Jo, jasně, protože on zkratuje tím pádem. Jo, a jakoby furt mačkáš jenom to jedno, já myslím, že jich tady je víc. Ne, tady je víc, tady mám jedno. Takže to jsou dvě. Musíš sakra, prostě tak já ještě nenašla to druhý. Tak ta počkej, třeba dobrá. Tady někde bude. Zajímavá hudba u toho. Tady jsou vlastně dveře. To tlačítko vždycky ukáže, víš, jo, nově. Jo, že mám druhý. Já mám teďko třetí. No to je ale blbý, že se ti neukáže tam, kde je, že to musíš najít. No vlastně. Chápu, tím je to jako zábavnější, že vás někdo nahání a vy ho musíte najít, to tlačítko. A poslední tlačítko. Mám ho. Já ne. Ben je mrtvej. Já tady hledám furt. Mě se ukazovali hlavně vzadu. Já nevím, teďka už jdu prostředkem, protože nevím. Ježíš, já jich nemůžu najít, já už mám další. Jdu dál. A už by to mohlo být, prosím, poslední. Ne, ještě jedno, doka. Dobře, tak ještě jedno kolečko si tady dáme. A kde to bude tentokrát? Opět asi někde na začátku. Ta hudba je taková dost divná. Dost divná. Taková fajn. Jo, taková, já nevím, techno. Jo. Tady už jsem to obehla zase celý, ne? Aha, na sloupu. Mám to, voda a dala jsem to. Au, oh, super. Good, a my jsme na konci. Máme tady strašidelnou kachničku. Ano, Vendu, v kachničce. Vendu, v kachničku, okej. Okay. Hej, ty minihry mě celkem bavily. Ale nedozvěděli jsme se, proč vlastně, nebo koho tam jako asi zakousnu, to jsme se nedozvěděli, což je škoda. Chceme vidět mrtvolu. Přesně tak. Chtěli jsme se aspoň dozvědět, koho teda zakousnul, ale vlastně ve výsledku tam byl najednou zničil něco roboticky, což bylo taky dost divný, jo. Trošku příběh tam nevidím, ale okej, nevadí. Doufám, že se vám to líbilo. Když tak, kdybyste něco takového našli, tak mi dejte vědět a doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme na další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.